Takže čili to budu já jsem Lucka a vítám vás z dnešního videa na speciál za 55 odběratelů. Já vám strašně moc krát děkuji za 55 odběratelů. Pro mě je to teda fakt neskutečné číslo a jsem tady společně s Nikol. Ahoj. Tak to teda tady bude dělat se mnou a budu tady dvě věci, které bude dělat jenom Nikol a jenom já. Já tady budu jenom dělat Přemeta a Nikol tady jenom bude dělat Araba. Takže vlastně bude to takové kratší video a můžete se těšit. Čau! Ještě jsem zapomněla, že jsem vám chtěla ještě říct, že Nikol teda neumí úplně tak, jakože umí, ale nedělá ho tak, jak úplně přesně toho Araba, ani já, ten Přemet, ona zase tam se udrží a já zase se neumím postavit. Jo, jinak teď to budeme tedy dělat, teď jsme ještě dělali takové srandy. Nikol jsem se jít pro triko a zatím čau. A teď budeme dělat hvězdy. Tak jo, teď budeme dělat stojky a u těch hvězdy mi to nešlo a u těch stojek, teď to nebude asi Nikol, tak jdeme na to. Tak jo, teď budu udělat Araba, akorát, že já se budu muset chytnout země, protože já ještě nevím úplně. Tak jo, a teď teda já budu dělat Přemet, akorát nepostavím se, takže bude to takový nedodělaný Přemet. Tak jo, a teď budeme dělat hvězdy s rozběhem. A teď teda budeme dělat stojky s rozběhem. Tak jo, a teď budeme dělat moc stoje, ale nezvedneme se z něj. A teda já si pomalu s vámi budu loučit, doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli ano, můžete dát like, jestli ne, tak dislike. Můžete mi napsat nějaký krásný, opravdu krásný komentář, nějaké i nápovědy a určitě, jestli nechcete prošnout další video do z toho kanálu, tak určitě dejte odběr. Nikol se vám taky loučí. Ahoj. A teda u dalšího videa čau.